Spor o peníze za odpad na skládkách. Několik měst tvrdí, že ve výkazech jsou chyby a požaduje doplnit stovky milionů po původcích odpadu. Ty hledá Středočeský krajský úřad. Ministerstvo životního prostředí chce pravidla pro skládky zpřesnit. Skládka u Čáslavy roste, ale město z toho má čím dál méně. Podle radnice proto, že provozovatel nevybral za část odpadu poplatky a jeho původci by měli doplatit. V celkové částce to dělá 600 milionů pro město a více jak 800 milionů pro státní fond životního prostředí. Jenom za 3 roky, jenom v Čáslavi. Jde o to, jak se odpad vykazuje. Část toho lze použít na technické zabezpečení skládky. Ta se například tvaruje nebo se na ní staví hráze a cesty a za tento materiál se neplatí. Že je v tom nepořádek, tvrdí i další města. Doplatek požadují například Benátky nad Jizerou nebo Hořovice. Situací se zabýval sněmovní výbor pro životní prostředí. Šetřila to Česká inspekce životního prostředí, NKÚ a prostě nic se s tím neděje a stát a obce přicházejí minimálně o stovky milionů korun. Ministerstvo životního prostředí chce výběr poplatků upravit a zpřesnit, jak se s odpadem na skládkách nakládá, novým zákonem i vyhláškou. Stanoví přesně rozsah odpadů, které se budou moci na technické zabezpečení skládky použít. Provozovatel skládek pochybení opakovaně odmítá, tvrdí, že ho kauza poškozuje. Společnost AVCZ dodržuje všechny podmínky stanovené zákonem o odpadech i integrovaným povolením a za těchto podmínek na skládku přijímá odpady a další materiály, jakož i vybírá a odvádí příslušné poplatky. Na skládkách končí ročně přes 3,5 milionu tun materiálu, z velké části komunální odpad. Poslanci se teď zabývají návrhem, aby se tam mohl vozit až do roku 2030, o 6 let déle, než se plánovalo. Milan Brunclík, Česká televize.